A je to tvoje, můžem. Tak, dneska u tradičního mikrofonu se zápasem s Rusicema, domácí zápas s Rusicema. Dneska výhra 6-0, vítám u mikrofonu poprvý Matě. Máte se naši novou akvizici, letní posilu. Tak Matěj, 6-0, výhra s čistým kontem, domácí. Nevím, co k tomu říct, já jsem nadšený, řekni mi to ze svého pohledu. Hele, já jsem za dnešní zápas hodně nadšený, hlavně kvůli té nule, protože tu jsme dlouho neměli smysl. A celkově jako s výsledkem jsem taky spokojený, 6-0, to jsem nečekal. A je pravda, že jsme se na zápas připravovali psychicky, takže jsme chtěli hodně vyhrát. Super, to se jakoby povedlo, se to výrazným rozdílem. Takhle. Ty jsi přišel někdy, tuším, před létem, minulý rok? Minulý rok, před létem, v létě. Stejně jako je tady víc azijských kluků nebo kluků z Asie, jak ty ses k nám vlastně jakoby dostal? Ptám se na to však, vždycky nás to zajímá. Ale přes Wangyho, nebudu to držovat, řeknu to krátce, přes Wangyho, který mě přivedl na trénink. Mně se to tady líbilo a pak jsem se to s klukama seznámil. Pohoda a Božka si mě necel na jiný zápas. Takže počítám, že se ti tady pořád líbí. Líbí se mi tady a je to tady fajn. Co nejvíc? Co nejvíc? Co nejvíc se ti líbí? Jo. Co nejvíc? Co nejvíc? Hele, nejvíc se mi tady líbí parta, tak tady je výborná. A fotbal. Fotbal a už se nemůžu dočkat, až to bude ta hospoda. A samozřejmě podpora fanoušků, která je enormní. Která je, přijde mi čím dál tím větší a tím pádem potom je takovýhle skóre, je to fantastický. Řekni mi, dneska nastoupila poprvý, furt jsme si to přáli, poprvý asijská zeď, celá obrana byla z Asie. Jak se vám kluci spolu hrálo? Hrálo se nám dobře, líp než ostatní zápasy, dneska překvapivě hodně dobře. Už to nebudu komentovat, protože nula mluví za vše. Fantastický týmový výkon hlavně, to bych vyzdvihnul, že jste dneska vlastně hráli kompaktně jako tým, samozřejmě individuální výkon je fantastický, ale ten týmový byl naprosto dokonalý, bych řekl, za to hovoří výsledek. No, příští týden jedem na horkou půdu Vyšehořovic, nevím, jestli jsi ten tým zažil někdy, ale co od toho očekáváš? Hele, Vyšehořovice, očekávám kvalitní zápas a je to silný soper, který je v popředí tabulky a doufám, že tam vyhraje. Bude to silný zápas, těžký zápas. Tak, máme tady i diváky, jako nikdy. Je vidět, že jsme autentický, můžeme natočit. Někci! Který nevědí, když se točí rozhovor, že se mi zdravím mámu. Dobrý. Vyšehořovice, nepříjemný mančaft samozřejmě. Věřím, že se na ně skvěle připravíme jako na dnešní zápas. Když přijedou i naši fanoušci, bude to jenom dobrý. Tímto je vyzývám, je to neděle 16.30 ve Vyšehořovicích, takže budeme rádi za jakoukoliv podporu. Vám kluci přeju, vám drží zdraví a doufám F3 body příští týden. Máte díky, že jsi dorazil. Ahoj, běž se slíz a oslovit. Čau.